Čus, vítej u další fanmapy, myslím, že to je desátá. Ne, hovno. Hovínko sušené, devátá to je. Jo, devátá. Takže jsem si všiml, že tady nejde gamemo... že prostě vyplečíte jako v té minulé. A nějaký borec mi poradil, že si mám tady dát open polán. Ty vole, já jsem tak zvyklý říkat tu angličtinu kvalitní. Open tonight. A dát si tam allow cheats. On. Takže teď tady mám cheaty, ale... prostě. Pokusím se nepodvádět. Pravidla. Nepodvádět, jak máš zvykem. Není cheat. Když si zapomeneš aktivovat checkpoint. Tvoje chyba, žádný game mode. No jasně, ty vole. A co když tam bude checkpoint, vole, třeba tady invisible button? To hele, to ne, to by se mi nelíbilo. Hraje na peaceful. Vítej na mojí mapě pro tebe. Já myslím, že to je mapa od nějakého QWERTYho. Tak děkuji, že jsi mi postavil novou, snad to bude dobrá. Tato vypadá už docela dobře, protože je ohraničená, prostě ohraničená mapa je prostě už na pohled vypadá dobře, že bude mít aspoň 8 plus bodů. No, ale uvidíme. Počkej, co tady bylo napsáno. Šoust? Jo, good luck, bro. To se až řetinec, ne? Tak vypadá, že už i ten areál... Počkej, ale ty vole. Hele, do komentáře mi QWERTY, jo, napiš. Jestli si tohle stavil v zbor tedy ten. A jestli ne, jo, tak... Tak mi dej adresu rovnou, já přijdu a políbím ti prdel, protože ty vole, tohle bez World Edit. Prostě bez VE. Nebudu říkat World Edit, i když to ani neumím vyslovovat, protože jsem učitel angličtiny. Jo, aspoň že tady jsou checkpointy, kdyby ne, tak to už bych ti fakt tu hlavu useknout musel. No do pipy. Ale myslím, že by bylo lepší, kdyby tady byl checkpoint taky jednou za jeden skok. No to by bylo takový jakože... Těžší, no, a prostě lepší, no. Jinak teď, protože to bude nuda jak prasián pro vás, tak vám budu říkat, jak má vypadat mapa na 10 bodů. Takže musí být, no, předpokládám, že to bude parkour mapa, tak aby vaše parkour mapa měla na mém videu 10 bodů, tak by měla být ohraničená, třeba, můžete použít dvor tedy, jo, třeba na tutu, kouli, dutou, skleněnou. Jo, to je lomeno hs, glass, jo, a pak nějaký čísílko, jaký chcete mít radius, no. Pak je mnohem hezčí, jo. A takový jakože, no prostě hezčí. Když uděláte skoky, jakože třeba, ne takovýhle skoky, jakože po žebříkách. Ano, má jen tak po bloku. Tohle se mi přestává líbit, hele. Ještě jeden pokus a pak už to musím odfrčet, protože tohle to vypadá, že bude na 20 hodin. Na 20 měsíců, soráč. No takže musí to být jako třeba, že skáčeš po stromech nebo po panelácích, si to zabere mnohem víc času. Ale když mě potěšíte, tak to za to stojí, protože... Teď jsem málem zase spadl. A to už bych musel dát lomeno... Teda hovno. T. Aha. Hej, šulinu. Jo, tak tady. Alo, chat. A teď jak to jde? No. A zrovna, když si dám game mode, jedna, tak to jde hned na první pokus. Tak, jackboind. Tady to vypadá už trošku líp, že ty žebříky a ploty, jo. To prostě nenávidím, já bych vás zabil, jestli mi do mapy dáte ploty, jo, nedrfence, nebo... tak vás zabil. Jako ty stone, teda ty cobblestoneový ještě jdou. Ale jo, jestli mi chceš do prdele narvat tu... Wow! Ty vole, ty... To je vtipné. Checkpoint takhle daleko, jo. No to jsou 4 bloky, vole, to je šance tak 5%, že to dáš.
No, protože se tady s tím nebudu už po druhý ztrát. No, ale jestli tady budou bloky s mezírkou 2 nebo 3, tak to už jo. Ale jinak i tak mi buší srdíčko víc, než když mám 29 balíků, teda hovno 29, 30 balíků v AS Hard a kempím ve sklepě, abych se mohl dostat do přízemí a zebrat tam, vole, a utíct tý paní hlavicový. Ty vole. Jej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 
jdu na záchod si vysušit kalhoty, protože ani nevíš, jakou nálož jsem dělal do slipu. A je to tam, dobrý. I ve slipek to je, jo, takže... Co to je? Jo, slepá ulice. No, aspoň, že to není dlouhý tlut. A že kdy bys mě tady nechtěl dát? Jo, jsem si myslel, vole, že spadneš, dej delete world a dej mi 10 bodů, no to víš, že jo, to víš, že jo. Počkej, ale tohle nejde skočit, ne? Že to je 3 bloky do dálky a jeden do výše. Jeden do výše, takže to netuším, ale myslím, že by to asi nešlo. Hele, tak já si dám takhle, dáme mode 1, jo. A když spadnu, tak vyletím a půjdu zase tady, protože plavání zabere hodně času. Vidíš? Ale to nevadí přece. What the fuck. Tohle to nejde. Doufám, že jsi to pěkně... Jo, jo, jde to, dobrý, dobrý, to máš štěstí, pane. Hrochu, vole. To máš štěstí, jinak bych... kdybych šahal po nůžkách, vole, nastavil by si péro, vole, svoje na stůl a už by to jelo. Už by to jelo jak po másle. Jak po másle popcornu. Popcorn. Ale myslím, že už musíš dost. Že už musíš mít dost parkouru. Labirint další. Jo, labirint. Ty vole, neříkej. Ty vole, už se mi vrdí kůlky dokola. Do kolečka, dokola. Do kolečka. Do kole a do kolečka. Do kolečka, do kolečka, do kolečka, do kolečka, do kolečka. Oh. Momentálně ne. No Google Man TV, no to jasně je. PewDiePie, to je jasný, ne? Čekaj, Smosh byl. Smosh myslím, že první měl 10 milionů odběratelů, ale pak PewDiePie udal takovej čenč jako v šachách král zvěří, no. PewDiePie je 100%, jsem si jistý. A správně, ještě jedna otázka. Jak vypadá znamenko odmočiny? Odmočiny, kurva, co to je, do prdele, ty vole. Jak to jako vidět? A plešu by, ty by si by to tady nechtěl dát? To jako vážně? Tomu říkám... Zlobivec. Ale má malé chybičky toleruji. Tak třeba do A, protože se jmenuji Adama. Ne, jmenuji se Vadam, takže v... Jej, správně. Teď poslední krátký parkour. Upozornění, ano, jde to udělat. Měl jsem v plánu ještě redstone skoky, ale nebyla nálada. A kde kam... Jo, aha, jo, jo. Jo, to jde, to máš. No, jenomže problém je, že já to nedám, ani kdybych se... Ani kdybych si... Ještě dva za sebou, jo. No jasně, proč ne, že jo, ale... Proč ne? Proč mi tady nedat ještě tak 57 skoků, že jo? To je docela v pohodě, podle mě, jako no. Proč ne, že jo? No docela mi to začíná vařit kulky, vole. Udlám jeden a jedeme dál. Na prdé, vole. Jestli udlám jeden, jo, tak tam ten prostě opět... Ty vole. Já tam se nebudu mít tu novou nálož těch slip. A je to tam, vidíš, já jsem prostě machra parkour. Kde to dokončil si to, doufám, že s tím mapa líbila. I když dáváš body dolů za těžko. Takže asi moc bodů nedostanu. Ale je mi to jedno. Tak. Co to tady je? Kde máš game mody? Jo, to mi je jedno, protože já se to umím dát taky. Oh no. Počkej, co je tady? Ty
Hele, neříkej, že tohle jsem měl dát, ty vole. Ne, to jsem neměl dát, jo. Počkej, jak jsem to mohl dát na první pokus, jsem nějakej machr, ne? Bože, já jsem takovej pán. Oh, ty vole. Taky jsem tady mohl tvrdnout 50 hodin. To by se mi moc nelíbilo. A jinak body za těžkost dávám, když to fakt třeba nejde jako u té berkíkový mapy, že po těch dveřích, jo, jak prostě, že to už fakt nejde, to už je fakt hrozně těžký. No. A za to dočítám minimum bodů, takže bylo to ohraničený, což dávám veliký plus, jo. Dílka byla docela taky dobrá, jenom by to chtělo víc otázek, protože mě otázky baví. No. Co to je? Sice nedá vidím, ale... Je mi to jen. Joha, to je změna tráva, tohle, už jsem myslel, že to je na superflatu, ty jo. To jsou asi vortedy ten, co koukám. Tady to vypadá, že tam to taky nebylo. Že tam to taky je word editové. Jo, aha, ty vole, já zapomněl. Protože na mém serveru, jo, tam je word edit a takhle dám, jo, je to takový šusty. Tak, bodu, no, kolik bych si tak mohl dát bodu. No. Ty vole, já se nemůžu rozhodnout, jestli dělám 9 nebo 10. No. Ale zase dřív, jo, v prvních asi třech mapách jsem byl hrozně nadšený, že mi po té mapě posíláte, tak proto jsem dával trošku větší body, protože teď, kdybych hrál tu druhou mapu, tak by dostal tak 7 bodů, no tak já mám nápad, hele, dám ti 10 bodů, protože, ale 10 není max, maximum bodů bude od teďka 15, jo, takže kdo má 15 bodů, jo, je pán prostě usadit ho na trůn, vole, change se ze Zemanem, vole. Takže 10 bodů ti dávám a od teďka může být maximálně 15 bodů, takže děkuji ti, a jinak 10 bodů bude mít hodnotu stejnou, jo. Děkuji ti, že jsi mi postavil tu mapu, hodně se mi líbila, no prostě takováhle, to je úžasná mapa, tak.